V naší knihovně máme novinku. Už žádné fronty. Půjčte si knihu rychle a jednoduše přes samoobslužný pult. Vyberte možnost půjčení. Čtenářský průkaz přiložte ke čtečce. Knihy na plochu pokládejte postupně. Potvrďte, že máte hotovo. Zvolte, zda chcete vytisknout lístek. Nezapomeňte se odhlásit. Chcete prodloužit knihy? Čtenářský průkaz přiložte ke čtečce. Vyberte knihy, které chcete prodloužit, potvrďte a odhlašte se. Potřebujete nahlédnout do konta čtenáře? Vše vyřízeno. Výpůjčky, prodloužení i přehled konta na jednom místě. Ale nebojte, když něco nejde, jsme tu vždy pro vás.